Fiesta Rally 4 se za několik málo okamžiků pustí do Vyškovské rally Libor Pernica a jeho spolujezdec Tomáš Pfeiffer. Budeme tedy zvědaví, v jaké formě a v jaké kondici se vůz i posádka převedou tady do Vyškově. Absolutně a devátý ve své třídě RC4 Římská 2 jsou tři Vyškovské rally Libor Pernica a Tomáš Pfeiffer, posádka, která závodila s vozem Ford Fiesta Rally 4.